Tak, dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Viktor Sekanina a Theo Schäfer. Viktor a Theo, ty jsi Theo? Jo. Viktor, co je jedně z nejmladších herců, co tady kdy byli, že jo? Asi jo, asi jo. Asi jo, ne. A nedávno jste je mohli vidět v seriálu? Kukačky. Kukačky, kde jste hráli spolu, že jo? Jo, ano. A Viktore, u tebe hraje i brácha, ne? Ano, můj brácha hraje ve Slunečné. Tvoje brácha hraje ve Slunečné a Theo, ty hraješ jako sám zatím. Moje ségra taky hrála. Taky hrála, v těch zahraničních seriálech. Ona hrála v zahraničních seriálech, aha. No a teďko jenom tak, nemusíme to dlouze popisat, jak jste se k tomu dostali? Ale musíte to říct každý trošku zvlášť. Mamce babička zavolala, že Česká televize hledá dva kluky na hlavní roli. Mm-hmm. Já jsem chtěl, aby jsme natočili to video. Máma byla chvíli proti. Máma byla chvíli proti? Tak potom jsem jí přemluvil. Natočili jsme to, postoupil jsem, také jsem postupoval pořád a dal. To třetí kolo jsem ještě zkoušel i na tu roli Thea, na Tomáše, a potom mě vybrali na Jakuba. Na Jakuba. A Theo, ty jsi to měl jak? To já jsem zkoušel oba dva, a pak, když jsem tam přišel, tak oni mi najednou řekli, že já jsem jenom na Tomáše. Tak jsem nakonec... Ty jsi si myslel, že bys hrál oba ty kluky? Jako? Ne, jakože já jsem zkoušel oba dva. Kdyby nevyšel jeden, tak budu na druhý. A tak naopak. No a já jsem tam přišel, oni mi rovnou řekli, že mám jít jenom na Tomáše. Takže jsem se učil ten tak zbytečně. No a tak ti to proplatili, ne? Jo. No. Když se také dřeš, hele, no tak přece není možný, aby ti to neto... Kluci, tady vám naleju. Vy prý jste se těšili na Krauzinádu některý z vás. Ty jo? Se těšil. Došla, no. Máme jenom Matonku, bohužel, no. Taky dobrá. Taky dobrá to už, jo. Když nic není, tak... No, a teďko, když jste to teda dostali, ty role, tak už jste předtím hráli něco? Já jsem hrál v Krejzových. Jo. Tam jsem měl epizodní role, potom v Modrém klubu. Jo. No, takže by už jste hráli předtím. Jsem měl ještě v Modrém kódu. Modrým, no, hraješ asi o něco víc než já, no. Jednu nebo dvě role, už se nepamatuju, jestli to bylo jedna nebo dvě role. No, je to hodně, jak vidím, máte ho, to je podobný teda, jo. Jo, já to mám podobný a ještě jsem hrál ve Vinohradském divadle a ve Sňacích s rozumem Míšu Borna a potom jsem vyrostl z kostýmu, tak to vzal právě tady Viktor. Jo, také, ty jsi vyrost kostýmu, on do něj dorost, čili jste se prohodili. Čili vy se znáte vlastně jako kolegové herci, ne? Jo. Jo, tak nějak. Se docela často potkávali. Docela často. No, ono, dětský herci nikdy nemají moc velkou konkurenci, ono moc kluků, co můžou hrát, není. Nikdy. No a texty jste se učili doma předtím, večer? Jo. My jsme se učili večer, já jsem se to někdy učili v průběhu dne. I v průběhu dne? Někdo vás to zkoušel? Máma. Mě taky máma. Taky máma. A co maminky, co tomu říkali? Hodně dobrý. Hodně dobrý, jo. Jako... Taky dobrý. Jo. U mě taky. Jo, jako byli spokojeni? Jo. Já. No a teďko... Tak u tohohle se ani nedá moc být nespokojený. Svatá pravda. Jo. Jako proč by byli nespokojení, že jo? Já. My jsme pro ně udělali dost. Vy jste pro ně udělali dost. Svatý slova, hele. Maximum. No a co ostatní děti ve škole a tak? Tak u mě se furt ptají, jestli jsem na té motorce jezdil já, nebo Dabler. Vy jste tam měl jezdit na motorce, vy? Ale nejezdil. Ale nejezdil. A ty máš teď narozeniny, ne? A měl jsem je tuhle neděli. Tuhle neděli. Představ si, že my jsme to věděli. A že máme pro tebe dort, ale s tím, že ty si dáš taky. Jo. Jo, to vám dáme oběma. Podívej se, a protože jsme věděli tohleto s tou motorkou, tak podívej, co je nahoře na tom dortu, hele. Oh.
Motor, no, děkuju, to máš k narozeninám, ale tadyhle pro Viktora je to taky, že jo? Já, tak děkuju. Máte rádi sladký? Jo. Tak si dáme hned. Tak jo, proč ne? A, no ne, ale co říkali takhle děti ve škole, tak jestli jsi jezdil na motorce a co Viktore tebe se ptali? Mě se taky ptali, jestli ty jezdil na motorce. Tebe taky? Jo, jo. No, a co jsi říkal? Já, že za ně jezdil double. Jsem řekl double, tak to nedává smysl. No dává, že jezdil double. Ano. No. Já jsem předtím řekl double. Ty jsi řekl double? Jo. No to je chyba, no. No. Ale to nemusíme tak řešit, to se stane. No. Taky jsi mohl říct rappel a takový. Ano. To se stane, no. Já vám to rozkrojím, kluci? Jo, hodně. A nebo Martin, ty seš kuchař. Myslíš, že bych... Jo, jasně, ta... já velmi rád. Počkej, ona teď zůstane tam, kde je, jo. Libby. Abych rád těm dětem něco dal, no. Ona si chce dát taky nejspíš. Co? Můžu... Dort. Co potřebuješ? Já bych, že bych to namočil. No tak to můžeš namočit leda do matonky. No tak jenom, tak jestli můžu, tak jenom bych to jenom tak jemně ten nůž pokřtil, jen tak jako. No. Jo, a takhle teda, jo. I s tou motorkou. No. Jo. Každý kluk dostane půlku motorky. To nebyl dobrý nápad. Ne, přes, tak jí polož, stranou. Přeříznou tu motorku. Tak jí dej stranou. Tak. Děkuju. Tak. Kluci, chcete si někdo vzít tu motorku domů? No, ale myslel jsem třeba, jestli třeba holky na to něco říkali ve škole. Mně jedna spolužačka, když jsem přišel v pondělí do školy, jak mi říkala Jakube. No. Asi první dvě hodiny. Aha, ti říkala Jakube, jo? Jo, jo. Jsi tě, jako to podle té televizní role. Jo, jo. No, a ona, co to je za holku? Natálie se jmenuje? Natálie, jo. A ona je chytrá? Jsem ještě nezjistil. To jsi ještě nezjistil. Aha. No, a Teo, ty jsi měl nějaký s holkama taky zajímavosti? Ježišmarja. Mě jenom řekli, že to bylo moc hezky. Řekli holky všechny? A jednou jsem šel na procházku kolem hřiště a tam asi 13letý holky na mě řvaly: Tomáši, milujeme tě a milujeme kukačky. Nekecej. No a co ty na to? Tak já jsem dělal, neslyším moc. Co? Já jsem nevěděl moc, co mám dělat. No to tak je. No. A to by se to nestalo, tohle? Mě potkala jedna prodavačka v papírně, která poznala. No potkala to, tak zase nedává smysl. Poznala, a to je hodně velký rozdíl, tak mě poznala v papírnictví podle hlasů. Podle hlasu tě poznala? Jo, jo. Poznala ji spíš podle hlasů, ne podle toho, jak vypadám. Aha. Jsem se dost změnil od té doby, co jsem natáčel. Ty jsi se dost změnil, jo? No jo, co mám jiný obličej. Co? Mám úplně jiný obličej. Ty máš úplně jiný obličej? A jo. Prosím tě, a co se stalo? Asi jsem si kupoval jiný obličej, tak jsem měl se změnil obličej. No tak počkej, jak je to dlouho, co jsi to dotočil? Září jsem to dotočil. Co? Září jsem září. To dotočil. No. Třeba rok a kus. No. Rok? Tomu nedává smysl, září. Hele. Ale... Tak ne. No dobře, a ty myslíš, že se ti tak změnil obličej, jako že jsi tak dospěl? Nemám tady fotky, takže to nemůžu dokázat. Nemáš tady fotky? No, nemám. Škoda. No, tak když tě poznala ta... Oni tě poznávají podle hlasu, protože se ti změnil v obličej. No jo, tak a ona tě poznala obličej. Ta paní v papírnictví, nebo kde jsi říkala? Jo, jo, prodavačka. No. Takže hlas se mi nezměnil, protože asi jsem nenosil jinou roušku než předtím. Mm-hmm. Takhle nosil jsem asi jinou čepici. Mm-hmm. A zase jsem si moc nadával kapuci, takže se mi změnil obličej. Tak. No jo, takhle, že jsi měl kapucu, no tak to je jasný, no. Počkej, ty jsi měl teď narozeniny, tobě bylo 9? Jo. A tobě je 7? 8. 8. Tobě se změnil věk teda, kromě obličeje. Mm. Ale tak ono, když jste hráli takhle dobře tady v seriálu, tak to oni vám ještě něco nabíjou. Teď jde o to se moc neměnit. Doufám. No jo, doufám, že se nezměním. Já jsem teda dost vytáhl. Ty jsi dost vytáhl? 40 od toho, co jsem skončil natáčení. 40 tak, jo. Nevím, jestli nebudu mít moc dlouhé nohy, protože mi zůstanou úplně stejně,
Hlava taky. Nebo možná si mi furt změní ten obličej, protože zase nebudu nosit tu kapucu, tak... No hele, ten obličej si hlídej. Takže furt musím nosit kapucu, kšiltovky, no ty jsem zimě nenosil, takže to by nedávalo smysl. To by nedávalo takže smysl. Ty kulichy, takže... Ale já... Nebudu v létě nosit kulichy. V létě nemůžeš nosit kulichy, no to ne. Ale dávej si na to pozor, já pak nedával pozor a on si začal vyvádět, co chtěl, bylo to hrozný, no. A co ty teda? Teo. Tak já jsem třeba natáčel a vůbec nevyrostl. A potom, co skončil natáčení, tak asi měsíc potom jsem vyrostl o 5 cm. No to jsou nervy, no. To jsou nervy. A byli jste nervózní? Kdy? No, když se natáčel. Tak to ne. Ne. To ne. No, než se to zkazili třeba. Tak se to jelo znovu. No já vím. No jo, tak. Divadlo to je horší, protože tam, když to pokadíš, tak. Máš blbý, je to konec. To je konec, no. A ty hraješ ve Vinohradském? Ano, taky. A ty? Já jsem hrál, ale... Jsi z toho vyrost a přišel. Vy to takhle máte, že jdete za sebou anebo spolu vlastně. No. A baví tě to divadlo? Jo. Jo? A tam je to trošku větší nervák, že jo? Tam, když se to zkazí. A už se ti to stalo, že se ti něco tam pokazilo? Jako text třeba, že jsi zapomněl, nebo jsi šel někam špatně, nebo pozdě. Jo, ty si vzpomínáš jako. To by se dalo přemýšlet. Dalo by se o tom. A ty jsi to měla toho? Mně se jedno z toho, že jsem přišel pozdě. Takže jsem tam potom při tom poslední děkovačce, při poslední písničce, tak já jsem tam docházel jako poslední. No. Takže... Jako největší hvězda. Dalo se to zachránit, když se to něco pokazalo. Jako všichni už se poděkovali, ty jsi přicházel jako hlavní hvězda na závěr. Tak samozřejmě, že jo. No a co ty s divadlem? Tak ty jsi tam z toho vyrost, tam z té role a teďko v žádném nehraješ chvíli? Teďko ne, no. Teďko ne, no a ono něco přijde, kuci ne. Jak to, že teďko ne, když jsme teďka v divadle, takže teďka hraješ v divadle, to dává smysl, ne? Když je to divadlo Orcha, tak teďka hraješ v divadle. Hele, a ty hodně lpíš na tom, co dává smysl. Jo. Jo. Třeba nedává smysl to, že je tma, která není tma, ale zároveň je tma. To je moje hláška, kterou moc rád používám. To je tma, která není tma, ale zároveň je tma, takže to nedává smysl. Myslím. Ale ne, tak to je, tak to seš u teorie relativity za dveřma v podstatě. Co tomu říkáš, co má Viktor za tyhle ty teorie? On je normálně neříká. Ne? Ne. On to má jenom, když má lidi, když má... Asi jo. Když přednáší vlastně. A co tahle show, má to smysl? Tady ta sedačka má smysl, tady ten stůl má smysl, tady ten dort má smysl. Takže vlastně celá, tady ty ryce má smysl. Já mám smysl, tady se mi ulevilo. Tady ten má smysl, tady ty diváci mají smysl, tady ten pes má smysl, viď? Tak mi to potvrzuješ. Takže to všechno dohromady. A ještě mikrofon má smysl, to je taky. To musíme tady oznámit. Ty máš smysl? Jo, já mám smysl. Viktor, já myslím, že s tím fakt nepřestaneš. No, nepřestanu. Má život smysl? Stejně jako tamhle ta značka má smysl, ta bandy, ano, to má smysl. Můj život má smysl taky. Tvůj život má smysl. No, tak. Přesně ta. Teď mám ale daleko zajímavější otázku. A teď co tady nemá smysl? Já tady nemám smysl. Já jsi řekl, že tady máš smysl. No tak to jsem se asi mýlil. To nedává smysl, že jsem o sobě řekl, že mám smysl. Jak to se jako omlouvám, že jsem tady řekl, že mám smysl, tak... On říká, že se zmýlil. Tam ta televize má smysl. A má smysl, že se zmýlil? Nebo to nemá smysl, že se zmýlil? Ne, to nemá smysl, prosím. Dobrý, tebe. V tom budeme, kuci, hned pokračovat, ale tady už budeme muset končit. Já vám děkuji za pozornost. Viktor Sekanina, Teo Šefr a těším se s vámi za týden na shledanou.